Asi, jenom kvůli této blbosti, jo. Dobře, uděláme si lodičku. No, mohli jsme nějakou koupit od toho, to je jedno, uděláme, tohle to bude stačit. Tak, máme loot. Rainbow Six. Rainbow. Rainbow, baby. Takže nová trasa. Tady vozit sem. Naložit železnou rudu, vyložit železnou rudu a přidat já možná nějakou loď měl. Tak to tak vypadá. Tak a povalí to. Už to dochází. Tak tam dejte aspoň ten beton. Politický vliv minus 5. Ježiši, my jsme si od trenčkouta nic nekoupili. O co jsme přišli? O, nic důležitý, jo. Ahoj trenčkouta, měj se hezky. Šťastnou cestu. Štěš mě. Produkce zastavená. Goddammit, už je to tady. Na řadě došlo. Well. The opening is indeed a long way off, but the way I see it, all construction here, it seems the construction. Ale máme další level. 2020. Ocel. Kolik je tam oceli? 183. To není moc. Jako mohlo být větší. Mohlo být větší, ale jde to. My budeme dělat ještě ty ekology. To by mělo být jako další to, tam budeme stavět zase tu jejich, co oni to mají, nevím, nějaký to ústředí taky mají. Tak se kouknu na tu ocel. Teď je otázka, jestli vyrábíme, počkej, vysoké pece. Podíváme se. Tohle jsou vysoké pece, ty jedou na max. Budeme potřebovat víc toho železa, mnohonásobně víc železa. Situace ohledně naší jaderné elektrárny se zlepšila. Úspěšně. Už se nám čistí trochu ovzduší. To je skvělý. Dobře. God damn it. Kolik tam toho je? Není tam nic! Je to blbý, ale zase zapomněl, jak se kapátkuje. Ne, káčko to nebylo. P jako to je paus. Pokrinčo, čau. To je krv. Enko, sakra, já to věděl. Ne, tohle to jsem nechtěl. Já dám. Přidáme pece. Tohle není to, co jsem chtěl. Já chci tady mít dálnici. Protože to vypadá profesionálně. Jak to, že to nejde přendovat? A už to vidí. Zatím. Než to dojde. Koukneme se. Železná ruda v pohodě. Uhlí naprosto v pořádku. Paráda. Jen tak dál. Kluci, tu železnou rudu. Oh, proto tam nedošel já, ne? No to snad ne. To se nestalo. Sakra. Chyba. Běda hříchu, běda. No, tak tohle je úplně zbytečný tady samozřejmě. Takže jsme to postavili blbě. Ale to nevadí, upravíme to.
Sodare, děkuji moc za 24 let. 24 let spolu. Děkuji moc za tvoji podporu, moc si toho vážím. Oh my god. Sodare, děkuji moc. Děkuji moc. Děkuji moc za tvoji podporu. Moc si toho vážím. Ta. Jo, co děláš? Dobrý, jede to. Teď se musí vyrábět nástroj i ocel. Což teda... Potěž pán Bůh teda. Jsou tady dvě. Já zkusím přidělat... tu ocelárnu. A snad to pojede, no. Protože ona toho sežere 10 a to je... to je moc. Až se mi z toho zapálili kamna, ty vole. Dave, 1500 bitů. Děkuju moc za tvoji podporu. Oh my god. A vidím, že animovaný emoty fungujou. Tak jo. Tady nám dochází to naleziště. Vlastně není dobrý. To je to skoro vyčerpaný. Ono všechno svítí tak nějak červeně. Děkuji moc za tvoji podporu. Děkuji moc. Ježiši. Tak co, myslíte si, že to zvládnem? Já potřebuji 1400 manažérů. Na poslední level. Aktuálně jich mám 920. Aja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 j
chytrý. Co je to zoom kamera? Co je to zoom kamera? Myslím, že ten klipoval zrovna Sodar, jestli se nepletu. A tady je to zelený, tak jako na co si stěžujou? Na to, že nemají další baráčky? No to je opravdu smutné. Ne, nic, tak jdeme rozšířovat, no. Jinak se rozšířit město. O, 25% za vaši spotřebu ropy. No tak to já moc rád. Já vadím mi všechno spotřeboval. Já by tvůj kamarád. Vadím dobrého kamaráda měl. Já, o. Oh. On ropu mu každý den nalít chtěl. Já, o. Oh. Epická hudba. Celá země se rozpadá, všichni tady umřeme. To nevadí, těžte dál. Znečišťujte. Globální oteplování. Jak to doma se jmenuje? To byste našli pět stíhač ve městě. Tady nemůžu. Proč mám nutkání furt stavit tu dálnici? Já udělal kuk und. Vidím ten zlatý kupol.
Wait a minute. Jo, ne, to mají být inženýři, že jo? To nedopadne dobře. To začne klesat za chvíli zase všechno. I've really made it to the top here. Well, almost. Ale děti to mají odemčený, tak šup. Jedem kluci. Upgradeovat. Jo, tady chtějí aktivity. Tady nemají aktivity. Dobře, tak postavíme aktivity. Sanel, my bychom měli zastreamovat ten Twister. Jo, já bych tohle dal posunout. Jo. Tak mi jde nějaký své tepláky. Jo, to není problém, tady které mám. Tak furt musím kratil se, tak už ty tepláky tady mám jenom tak jako na okrasu, takže není problém. V tomhle případě by se asi hodila kamera ze zhora, no. Můžeme ji hodit na lustr. Něco vyšlo. To bude chtít víc kamer. Jo, já mám tři. Už můžeme dělat stream show ze tří kamer. Jo. Hlavně díky tomu. Ta. Oni jsou i grabovačky, které mají třeba 4-5 vstupů, že jo. Ale nevím, jaký jsou. Ale jsou dražší. Jak dopadla ta alfa? No, zatím nějak. Půjde na reklamaci, no. Ještě si hraju na fotografa chvíli. Než to zase bude někde ležet měsíc. Paparace. 3D stream. Au. Oh. Yeah. Nesívat. Já nebyt unavený. Arvione, čau, zdravím tě, vítej na streamu, jak se máme? Tak kde jsou ty aktivity? Já se tady furt nad ním přemýšlím. Počkej. To se nějak... Jo, jsou to, je to tohleto, já jsem se právě nebyl jistý. Oni chtějí to kasino jako aktivity. Tady by se líbilo defikátorové asi, jo. Jo, ono se zase nevejde. Mhm, tak to je opravdu skvělé samozřejmě. Ale jo, dobrý, už jsme před posledním levelem tady našeho monumentu, takže snad to bude cajk. Ach jo, tak to budu muset narvat někam sem. To je blbost, když to dal takhle. Zhoršující se ekologická rovnováha, ale pšt. Jako mohlo by to stát třeba tak pětku, no aspoň. A, už se to upgradeuje, super. Ne, dej si tam ty magnáty, dej si ty poslední a dej si tohle. Člověk to chvilku nehraje, tyjo, je zase totálně mimo. A, už to leze. Nice, super. Tak to je pecka. Ale nevím, jestli se dopracujeme k
1400 manažerů potřebujeme. Ty kráso, no to je v pytli. Suroviny došly, přátelé. Tak to je v pytli, no. Jako všude tady, jo. Doufám, že ne. Zdroje jsou vyčerpány. No to snad ne. Ne, jako na celém ostrově jsou v hajzlu. No to já to vytěžil. Ve všech došli. No to snad ne. Já jsem vytěžil celý ostrov. Oh god. China town. No tak to je super všem. No tak to můžu všechno zbourat. Úplně celý ostrov. Jediný uhlí, který tady zůstal, je myslím ten... Ono to došlo i v tomhle? Celý ostrov bez uhlí. Já si taky nějakou čínskou polívku. Já jsem to u někoho viděl na páse v obchodě, jako říkám sakra, jsem se to mohl koupit. Je to sice nezdravé, ale to nevadí. Jednou za čas. No tak to je skvělý, no, tak to se teda jako to není dobrý. Na druhou stranu je tady 8542 tun železa. Jo, no jo, vlastně cookies. Tak jo, to je lepší. To je tisíckrát lepší. Ne, zase jsem to dal uhlí, debil. Tak jo. Co budeme dělat s tím uhlím? To jsme docela v pytli, co? No, takže uhlí v háji. Takže uhlí přímo v prčicích. Ach jo. No. Tyhle dvě kasína tady vedle sebe, no kvůli tady tyhle tý blbosti to budu stavit tady, jo. Jo, no, asi jo, no. Je, ono se to tam nevejde. Když se to vejde? Že to vyjde. A to tady kam nikam nevyjde. Ta. Sorry. Já tady mám zaparkovaných takových lodí, tyjo, a zapomenu prostě, že to. Jsem celá zvoral. 15 jízí v hajzlu zase. Trenčkout je tady. Kde je? Trenčkout je. Kde je? Já, už tady. Už je tady. Už je tady. AliExpress. Ty vole, kamaráde. Da, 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 da.
Kdo odchází poslední zasíná. Minus 2% spotřeba energie? Jako na všechny budovy nebo co? Za kolik to stojí? 871 licencí? Jsi se zbláznil. Uhlí je na prodej. Sonda. Naleziště odhalí naprosto celé. Naleziště odhalí naprosto celé. Využijte naleziště surovin nejenom z našich ostrovů. No, mně by se to asi jako hodilo, ale... Ale já bych chtěl právě zjistit, jak ta sonda funguje, takže... jdeme na naši lodičku a jdeme za trenčkoutem a koupíme si sondu a uvidíme, co to, no. Co to? Ta. Čajnu? O, dobré. Dobré. Já šir, dostávám první. Sonda. Je tam. A teď mi řekni, jak ta sonda funguje. Jak to funguje? Víte, jak funguje sonda? Já nevím, jak funguje sonda. Využití je možné pouze na ostrově s potřebnými nalezišti. A tak jo, tak to je asi fakt něčemu. Počkej, tyhle ty předměty všechny se dají uplatit na tomhle ostrově. To je dost dobrý. Nedej. No tak to zase asi někomu prodáme. Komu to prodáme? Můžeme to někomu prodat? Ale dobře, tak já se to nechám. Tak to jde jenom na to, no. Takže budeme muset převážet i uhlí, jo. No, tak to je skvělý, jo. Tady to taky brzo dojde, podle mě. I když tady to za mnou jako ještě fičí, jo, ale... Kolik je tady uhlí? Oh, tady se dělá taky železo. What the f? Tak to jsem blázen? Proč to dělám takhle všechno? Jo, oni se tady dělají ty... zbraně. Náboje. Ocel... Nope. Nope. Počkej, přemýšlím. No to doufám, že ne teda. Minus 91, jo. Podíváme se. Zhoršit co se energetická. Dobrý, v klidu. A je. Ten Leon z nás nemá úplně radost. Jakože vůbec z nás nemá radost. Je tady hodně uhlí. A Rainbow zrovna jede. Naložit uhlí. Vyložit uhlí. Tak pojeď. Nevím, jestli chci, aby to odvážel úplně všechno. No. A to je, ono to nějak bude. Registering improvement in eco balance. No. It seems the construction supervision agency has thwarted your plans. Zase nám padá elektřina. Jak to? Teď by to mělo být lepší. Když jsem zbudal všechny jako... Oh, jídlo. Tyjo, docházejí hamburgery. Hambáči docházejí a taky docházejí plasty. Ne, China. China. Where is the China?
jinde obchod. Oh, my jsme zpátky. I'm back in just a minute. Spálený jazyk? Z čeho? Měl jsi kakao nebo něco? Plasty. Jo. Si dolítnu pro... Děsivá hudba. Oh, plasty jsou úplně v hajzlu. Kdo má plasty? Ten plasty nemá. Ten je nakupuje. What do you want? What do you want? It's not that simple. What do you want? A je, už to asi došlo. Jakože úplně to došlo. A-o. Jo. Ropa v prčicích. Já jsem pták, repák. Dělám si, co chci. A když něco vidím, tak to prostě... Počkej. A teď poteču v ropovodu, ho, ho, ho. No jo, no, tak počkej, tak asi pojedeme k Vadimovi, no. Game saved. Vadime, potřeba tvoji ropu. Tvoje ropa, Vadime, je pro nás absolutně všechno. Vadime. Bereme všechno. Pořádně popustíme. Jo, prostě to tam nevejde. Aha, tak půjdeme dvakrát tam. Hele, elektřina. Jak to? Co se stalo? Co je? Co se stalo? Elektřina, halo.
Haló,